Ahoj, krásný den. Dneska mám pro vás speciální téma a to je 30 let investiční nemovitosti. Dneska budeme počítat, promítneme si, co to znamená, jakým způsobem investiční nemovitost pracuje v horizontu 30 let. Ti, kteří zvažují koupit třeba své první nemovitosti i pro osobní bydlení, může to být pro ně motivace, protože budeme srovnávat, jaký může být vlastně výnos investiční nemovitosti, nebo jaký může být výnos vlastně i jako majetku, který člověk jako přinese pro sebe. Budeme srovnávat, jak vypadá hypotéka v 30 letech, pokud to člověk chce pákovat hypotékou. Jak vypadá klient, který je opravdu smolař a opravdu se mu spousta lidí věcí jako nepodaří. To znamená například, že koupí nemovitost za vysokých úrokových sazeb, za to, že se mu nepodaří nájemníci v určitým průběhu těch 30 let, za to, že tam budou nějaký poplatky, za to, že tu hypotéku bude muset dotovat. A jaký bude vlastně finální stav po těch 30 letech v případě, že dneska se rozhodnu a dneska koupím nějakou průměrnou nemovitost v rámci vlastního bydlení nebo investice. A jaký je vlastně jako potenciální výnos nebo rozdíl pro lidi, kteří přemýšlí nad tím, jestli nemovitost koupit na investici, anebo jestli peníze ukládat prostě do nějakých investic, podílových fondů a zhodnocovat ten svůj majetek, který člověk má, třeba 6% ročně, což znamená nějaký dynamičtější portfolio a rozhodně ne konzervativní. Pojďme se na to podívat. Já jsem pro vás připravil prezentaci, která říkám na úvod, je trošičku analytičtější pro analytický typy. Ti, kteří vlastně nebudete chtít sledovat až jakoby všechny ty čísla do detailu a stačí vám to jako trošku zevrubně, tak doporučuji si kouknout, jak jako nad tím přemýšlím, podívat se na tu metodiku, zkusit si vedle toho klidně tuška papír sám člověk jako něco spočítat, abyste si jako dokázali vzít tu kontrolu nad tím, co vlastně chcete, protože není nic horšího, než že si řeknete, že máte nějaký peníze, který někam dáte, zvolíte špatně strategii, špatně dobu, špatně riziko, špatně horizont, spočítáte to prostě celý jako blbě a je úplně jedno, o jakou investici se jedná a následně někam pošlete peníze s tím, že se o to nechcete starat a čekáte, co z toho jakoby vypadne. To znamená, že nad tím nemáte jako absolutní kontrolu. Takže já jsem to udělal velmi detailně, udělal jsem to opravdu po 5 letkách. Já osobně s klientama třeba řeším to, že pokud jsou jako nízkosazby, tak fixuju třeba 10 leté jistoty u klientů, dokonce mám u klientů i 15 leté fixace, to znamená, že mají 15 let jakoby stejnou splátku. Ale samozřejmě v této době vyšších úrokových sazeb, to znamená kolem 5-6% se bavíme, je dobrý fixovat třeba na kratší doby a řekneme si k tomu, jak to vlastně může vypadat třeba v případě, že bychom vychytávali ty 5 letky celých 6 jakoby cyklů. Pojďme se na to podívat. Nazdílím prezentaci. Takže tady je vlastně ta prezentace. Doufám, že to bude dobře vidět. Tak. 30 let investiční nemovitosti. Rád bych řekl, podotkl nebo řekl, jak jsou ty uvažované údaje, z kama jsem bral zdroje. Všechny tyhle věci jsou ozdrojované. To znamená, inflace a další důležité data jsem bral z Českého statistického úřadu. Ceny pronájmu jsem bral tady z Remaxu. A ceny nemovitosti jsem bral z ČSOB indexu, bývalýho HB indexu, kde se vlastně standardně jako nějakým způsobem aktualizují data ohledně toho, jak vypadá trh nemovitostí v České republice. Tak to vypadají data, které jsem si vlastně z těchto serverů vyndal a se kterými dneska vlastně budeme pracovat. První věc, o které mluvím, tak bude určitě jako inflace. Druhá věc bude výše úrokových sazeb hypoték. Další věc bude jako poměr nějakého nájemného. Další věc bude průměrná mzda, protože je důležité se taky podívat, v jakém poměru vlastně jsme a jak to jako roste. A ta poslední, jeden z posledních indexů bude vlastně ten HB index, respektive ČSOB index, jak se vyvíjela vlastně hodnota bytů v rámci České republiky. To, co budeme uvažovat, je nemovitost průměrná nějaká investiční nebo byt, který se kupuje. Je to něco kolem 53 metrů čtverečních, neberte mě teďka za slovo, jestli to je 49 nebo 60, plus minus důležitý je nějaká cena za metr čtvereční. Nějaká průměrná hodnota výše kupní ceny takové nemovitosti. Budeme se teďka bavit jako konkrétně mimo Prahu, když vezmeme nějaký střed, nějaký průměr toho, co řešíme s klientama, tak se bavíme většinou kolem tady těchto částek, zhruba takováto cena za nějaký metr čtvereční. A porovnávat to budeme s nějakým nájemným, který v průměru, když jsem se díval, zase může být u takového u takovéto nemovitosti nějak 13 500 korun měsíčně. Takže když si to ještě vrátím k těm údajům,
Tak tady je důležitý, že já jsem si vyndal vlastně data od roku 2007 do 23, co byla jako nějaká inflace. Takže tady vidíte, že znehodnocení peněz samozřejmě jde v nějakých cyklech a vidíte, že vlastně byly doby, kdy byla inflace nízká. Ale co je vždycky důležitý, tak je ta průměrná hodnota. A průměrná hodnota znamená 3,5% v tom dlouhodobém horizontu. A proto je dobrý peníze, které uvažujeme někam investovat, tak investovat na nějakou investici, která nám dokáže pokrýt minimálně inflaci, to znamená znehodnocení. Pokud se podíváme za poslední 2 roky, tak to bylo třeba 15,5%, 15%, 10% v roce 2023. Co je obrovská nevýhoda u lidí, kteří například drželi peníze, jakože jsou starší lidé, to, co řeším s klientama, kteří mají třeba starý penzíka a šetřili celý život, dneska jim je těch 65 a mají tam naspořený nějaký miliony, tak si vemte, že pokud máte peníze uložené na penzíku a najednou se vám stane to, že za poslední 2 roky vám sníží se hodnota jakoby těch peněz o 25%, 15 a 10, takže přes 25%, tak si myslíte, že z milionu odepíšete 250 tisíc, pokud ty peníze jenom ležely na starém penzíku a nebyly někde zainvestovaný, naopak například jakoby nebyly třeba v nemovitosti nebo někde, kde se můžou hodnotit, prostě ve vašem majetku, co si podrželo hodnotu. Úrokové sazby. Dneska se bavíme o tom, že jsou jako vysoký úrokové sazby a jak jsou postavený. Tady je krásně vidět na tom, že v roce 2010 byly stejné sazby, jako jsou dnes, plus minus 5%. A lidi, kteří kupovali nemovitosti, tak jejich okolí si klepalo na čelo a říkalo, jestli se nezbláznili, proč kupují za takové vysoké sazby, jenomže pro ně to bylo normální, protože taková byla cena. My jsme si tady krásně zvykli, že nějakou dobu ty ceny těch hypoték šly dolů a dneska se vlastně trošičku jsme jako takový, jako jestli není předražený trh při 6%, ne, je to standardní normální cena. A ta průměrná cena za těch 30 let, co jako funguje hypotéka, tak je plus minus 3,5%. Někdy je to ke 3%, někdy je to ke 4%, podle toho, jaký jsou ty období, ale plus minus se bavíme něco v tomto rozmezí, takže s tím budeme počítat. Nájemní, jak se zvyšovalo, je tady krásně vidět, že vlastně tady je nějaká cena za metr čtvereční plus minus ze 153 korun v roce 2010, se to vyšplhalo na nějakých 266, to znamená nárůst o 73, skoro 74% za to období, to znamená za posledních jakoby 13-14 let se bavíme o tom, že se ceny nájmu zvedly skoro o 100%. Plus minus to dělá nějaký 4% ročně a s tím budeme zase počítat a uvažovat. Výše průměrné mzdy, což je taky důležité si jako promítnout, jak vypadá jako průměrná mzda a taky z čeho se skládá. Protože pokud by jako bereme průměrnou mzdu v České republice, tak je to tady vypsané vlastně zase od roku 2010, jak se jako navýšila a že se zvedla jako o 100%. To znamená ročně, že se zvedá o 5%. Ale teď je taky zase důležitý, jestli vlastně jste člověk, který pracuje a vydělává peníze jako v Praze a plánuje tady být jakoby celý život, to znamená toho průměru někde kolem toho průměru se asi budete motat a spadat, anebo jestli jste člověk, který vlastně jakoby není úplně jako v Praze, anebo není ani v nějakém větším městě, je třeba na nějaké, není jako na nějaké manažerské pozici, ale je to prostě normálně zaměstnaný člověk, který pracuje jako někde obchod, někde prostě vykonává nějaké služby, ten průměr má jako menší, tak jestli vlastně u vás dokáže ten plat růst o takovou jakoby procentuální sazbu nebo nárůst, jako je celý průměr. Jo, je vždycky jako důležité se podívat do toho, v jaké lokalitě trošičku fungujeme. No a pak HB byty, HB index nebo ČSOB index, tak tady je krásně vidět, že vlastně ceny nemovitostí se z nějaké hodnoty 100 vzrostly na 213, to znamená vlastně o 112% vyrostla nějaká průměrná cena nemovitostí, což vidíte i jako pokud si vyndáte třeba na katastrech nějaký historický kupní smlouvy nebo nabývací tituly k nemovitostem, které jsou ve vašem okolí, protože to je jako volně přístupný registr a za poplatek si dokážete vytáhnout z katastru nemovitostí na vašem území jakýkoliv jako údaj, to znamená i nabývací titul, za kolik se ty byty prodávaly před 10-15 rokama, pokud to tam mají evidovaný a měli by mít, tak nabývací titul vždycky dostanete a zjistíte, jaký byl rozdíl v roce 2010, za kolik se prodávaly nemovitosti. A zjistíte to, že některé nemovitosti v určitých lokalitách byly řádově třeba jen stovky tisíc, zatímco dneska už jsou to právě jako miliony například. A ten průměrný nárůst je nějakých 5-35% jako průměrně ročně. To je k tomu, s čím budeme počítat. Takže když se na to podíváte na první dobrou, inflace 3,5%, úrokové sazby 3,5% plus minus jako inflace, 73%, prostě skoro o 100% se zdražil nájemný, skoro o 100% jako by se zdražily jako mzdy, prostě dvojnásobná cena, než jako by, no, dvojnásobná výše, než byly jako v roce 2010 a víc jak dvojnásobná cena nemovitostí, která byla v roce 2010.
Tady jsem zmiňoval ten byt. A podíváme se na to, jak to tady máme v rámci třeba prvního roku fixace, nebo respektive první pětiletka. Počítám to po 5 letkách, jo? Když to vemu, tady je zase vypsaný ten nějaký seznam, o kterém jsem teďka povídal. Tady mám vytažené z kalkulačky. V případě, že kupuju nemovitost za 3,5 milionu, tak budu uvažovat to, že dávám jenom 10% vlastních zdrojů, to znamená 350 tisíc, a 3 miliony 150 tisíc budu dofinancovat z hypotéky. Při úrokové sazbě 5,5%, kterou tady vidíte, může být splátka na 30 let vlastně nějakých skoro 18 tisíc. Z toho měsíčně na úroky jde nějakých 9 135. Co nás zajímá, tak tím, že už se budeme bavit o 5 letých fixacích, tak se nás bude vždycky zajímat vlastně ten stav na začátku a ten stav vlastně na konci, kolik je zůstatek té původní jako výše dluhu na té hypotéce. Nebude nás ani tak moc zajímat, kolik jsme zaplatili za úroky, protože to se bude měnit, ale bude nás zajímat to, co jsme zaplatili na hypotéce. No a když to převedu, tak my na té hypotéce zaplatíme, když to vezmu, 17 885 krát 12 krát 5, takže celková splátka, celkově za těch 5 let na splátkách zaplatíme přes 1 milion korun. Co je důležitý, tak budu brát to, že by se ta nemovitost pronajímala. Pronajímat se bude za 13 500 měsíčně, krát 12 měsíců, krát 5, to znamená z inkasu z nájemního 810 tisíc. Budu ale trošku smolař na nájemníky a každých 5 let ty nájemníky budu muset jako vyměnit, anebo každý rok ty nájemníky budu muset vyměnit. A budu to tak brát, že každý rok, když měním nájemníka, tak mi tam ten byt zůstane 2 měsíce nepronajatý. Což jsem extrémní smolař, protože prostě jako nesehnat vlastně za jako 5 letý období na 10 měsíců nájemníka, musí mít fakt smůlu nebo fakt blbou lokalitu a nějak špatně to udělat. Ale může se stát. Takže tady mám počítaný, že opravy a nepronajmutí nemovitosti dvakrát 2 měsíční nájmy za rok. To znamená, odpočítám tady nějaký náklady, které do toho jakoby budu muset zadotovat a to může za těch 5 let dělat 135 tisíc. Další věc, budou tam nějaké poplatky spojené třeba s držbou nemovitosti plus minus třeba 2 000 měsíčně, takže budu počítat s tím, že tam mám nějaké ještě výdaje, které mi tam jako u toho vzniknou. To znamená, 2000 krát 12 krát 5, 120 tisíc za těch 5 let zase zaplatím za nějaký poplatky. Jo, něco se mi tam prostě nepovede. Co je ale do plusu, tak budu počítat ale i s tím nárůstem té hodnoty ceny nemovitostí, protože pokud budu jako brát lokality kolem větších měst, budu brát tady, nemusí to být konkrétně Praha, protože tady pravděpodobně za 3,5 milionu nekoupíte nemovitost, ale můžu se dívat jako okolí střední Čechy, nebo se naopak můžu dívat jako Morava, nemovitosti kolem Brna, nemovitosti kolem Zlína a podobně. A tak už se bavíme kolem tady téhle částky, že to, pokud to není přímo v centru tady těchto měst, tak v okolí těch měst, což je v dojezdové vzdálenosti, většinou takovou nemovitost třeba seženete. A pokud se budu bavit o tom zhodnocení, tak právě v těch periferiích těch měst jakoby tam může docházet i k zajímavému zhodnocení. Takže počítejme nějaký ten průměr a ze 3,5 milionu dokážeme se dostat vlastně po těch 5 letech zhruba na 4,5 milionu. Plus minus prostě 5% ročně, krát nějakých 5 let, bavíme se o tady tomto. Co je ale důležitý, tak po té 5 letce se bude měnit jeden důležitý faktor. Vy máte možnost vlastně zvyšovat nájmy nájemníkovi. A dejme tomu, že jsme měli právě smůlu, že se nám tam ty nájemníci stočili. To znamená, já vezmu 13,5 tisíce a dívali jsme se, že nájmy se zvedají o 4% plus minus ročně a krát 5 let. Jenomže my to nebudeme dělat tak, že nájemníkovi, jako můžeme to samozřejmě, když se budou točit, tak můžeme zvedat nájem průběžně. Ale zase jsem smolář nebo jsem hodnej na ty klienty nebo na ty nájemníky, to znamená, budu zvedat nájem jenom jedenkrát za 5 let. Co je důležitý, tak vy nemůžete zvládnout nájem víc jak o 20% za poslední 3 roky. A to znamená, tady by to vycházelo, že to nájemní máme zvedat o něco víc, než jsou jako 4% ročně, ale my využijeme toho maximálního navýšení, to znamená 20% z 13,5 tisíce, znamená plus nějaký 2 700. To znamená, pro další období budeme mít nájemníka, který nám bude platit 16 200. Když to takhle sečtu, abych to tady takhle nerozepisoval, tak jsem vám to tady dal přímo v číslech. Milion za hypotéku, za splátky, 135 tisíc jsem smolář, 810 tisíc inkasuju z nájemního, 120 tisíc jsem smolář, musím zaplatit nějaké poplatky. To znamená, v prvních 5 letech jsem minus 522 100. To znamená, reálně v cash flow, který jsem musel vydat, to znamená, že jsem plus minus 8 tisíc měsíčně musel tu svou nemovitost, kterou dneska kupuju, dotovat. Což na první pohled samozřejmě někomu může dávat smysl, někomu ne. Ale co je důležité, jak se podívat, co udělala hodnota té nemovitosti. Hodnota nemovitosti nám z 2 milionů 912 tisíc, což je jako hodnota té splátky po 5 letech,
To je hodnota splátky hypotéky, co je potřeba bance jako doplatit. A kdybychom se chtěli zbavit hypotéky, tak to je 2 912 000, to je vlastně ten poslední řádek. A naopak nám vyrostla ta hodnota té nemovitosti, to znamená 4 miliony 570 tisíc. Pokud to odečtu, tak na hodnotě nemovitosti jsem plus 1 657 tisíc. V případě, že bych po 5 letech tu nemovitost chtěl prodat a já jsem ji koupil teďka, tak pozor, je tam vlastně, je potřeba odvést daň, pokud nekupujete jinou nemovitost pro vlastní bydlení a potřeby. Pokud se totiž jedná o investiční nemovitost, tak to neuděláte. Pokud se jedná o nemovitost pro vaše bydlení, ve kterém jste fyzicky jako bydleli, tak neplatíte daň, pokud koupíte jako novou nemovitost. Ale co je důležitý, standardně tam ta daň ze zisku 15%, to znamená, pokud bych po 5 letech držení nemovitosti, která byla na investici, tuto nemovitost prodával, tak z toho ještě musím zaplatit daň, to znamená, to je nějaký necelý 250 tisíc. A po odečtení vlastně toho, co je hodnota nemovitosti a toho, co jsem v tom dal jako na měsíčním cashflow, jako za těch 5 let, tak zjistím, že po těch 5 letech jsem plus minus nějakých 886 tisíc jako v plusu. To znamená, už po prvních 5 letech, i když jsem tu nemovitost dotoval, i když jsem ji držel a vlastně jsem ji jako měsíčně dotoval nějakou částkou, tak jsem plus skoro milion za to, že jsem ji vlastně jako koupil za 5 let. Pokud se budu dívat dál, pojďme na další období a to je vlastně další 5 letka. Co my víme, tak se bude dít to, že budeme mít vyšší nájemní. To znamená, z těch 13,5 tisíc jsme se dostali na 16 200. Budeme vybírat nájemní. Tady musíme počítat s tím, že se nám vlastně snížila hodnota té hypotéky, protože respektive toho, co dlužíme, protože už jsme jako v další 5 letce. A dejme tomu, že předtím jsme počítali se sazbou 5,5%, dneska budeme počítat se sazbou 3,5%, protože se snížily sazby, všichni to očekáváme. To znamená, nám se i ta splátka za tu hypotéku sníží z nějakých těch 18 tisíc, skoro 19 tisíc na 14,5. Co je důležitý, tak zase vidíme tady, kolik je zůstatek hypotéky po dalších 5 letech, to znamená v součtu po 10 letech, a že ten zůstatek je nějaký 2 miliony 514 tisíc. Když to takhle projdu, tak já zase zjistím, že na hypotéce za splátky jsem zaplatil 874 tisíc, zjistím, že se mi něco nepovedlo, počítám zase dva měsíční nájmy, že se mi to nepodařilo pronajmout a ano, navýšil jsem je jako o to, co jsem zvyšoval jako nájem, to znamená počítám s vyššími náklady v budoucnu, protože se všechno zdražuje. Nájemný, ale musím taky navýšit, to znamená, tady už jsme na 972 tisíc. Rozdíl mezi inkasovým nájemným splátkou je tady dobrý, jako si spočítat, kolik to vlastně jako je. Protože předtím jsme to dotovali, dneska to nájemný nám dokáže pokrýt jako vlastně splátky na hypotéku, ale nedokáže nám to pokrýt třeba ještě drobné věci jako ty opravy a tady ty díry v pronájmu. Takže pořád, když to jako sečteme, tak v tom součtu budeme trošičku jako v mínusu za tu další 5 letku. Co je ale důležitý, vyroste nám opět cena nemovitosti a taky po další 5 letce můžeme zvýšit zase o 20% nějaký nájemný. Když to takhle vezmu v součtu, což je jako realita, jo? Když se na tom zamyslíte, když budete majitel nemovitosti nebo budete žít v pronájmu, tak i ten pronajímatel vám jako po těch 5 letech plus minus jako bude zvyšovat nájem. A nebo se budete chtít přestěhovat, protože vám to bude třeba malý a budete se chtít, pokud tam bydlíte, přestěhovat do něčeho většího, no tak půjdete zase za někým, kde odešel původní nájemník a ten majitel to zase třeba navýšil o 20%. Jo, že vždycky jako půjdete s cenou nahoru za to nájem. Já neznám moc jako lidí, kteří by šli jako z vyššího nájmu do nižšího a vlastně do větší nemovitosti. Jo. Takže tady jsem vlastně to rozepsal a už to trošičku jakoby zrychlím, protože tohle je ta druhá 5 letka. Takže skoro 900 tisíc za hypotéku za splátky, 162 tisíc byl jsem smolář, 120 tisíc byl jsem smolář, plus skoro milion za nájemný, jsem tady minus 184 tisíc, to znamená plus minus měsíčně 3 tisíce jsem to dotoval, ale hodnota nemovitosti, což je ten podstatný rozdíl, je, že já dneska dlužím na hypotéce, to je tady dole, nějaký 2 miliony 500 tisíc. Hodnota nemovitosti mi rostla o těch 5%, to znamená, jsem tady skoro na 6 milionech. Takže já tady mám zhodnocení, když bych to chtěl dnes po těch 10 letech zaplatit, tak tady mám nějakých 6 milionů minus 2,5, takže jsem 3,5 milionů v plusu. Co je důležité, po 10 letech už se neplatí daň ze zisku. To znamená, reálně tuhle daň už tady neřeším a dostávám já na účet vlastně čistou tady tuto částku. Co je dobrý, tak když si vezmu tu hodnotu nemovitosti, ještě když si odečtu cashflow, že jsem to dotoval, tak je dobrý s tam odečíst vlastně to cashflow, který jsem dotoval a ten můj celkový zisk, aby jsme byli korektní, tak je 3 miliony 270 tisíc po 10 letech. Což si myslím, že je jako zásadní rozdíl.
Tady to krásně jako je vidět, to je ta tabulka, kterou jsem promítal na začátku, takže aby jsme se k tomu vrátili, že krásně se na tom ukazuje, že tohle jsou data z toho HB indexu, jak se zvedla cena nemovitostí. A když si vezmu, tak cena nemovitostí se opravdu za plus minus 10 let až 13 let zvedla o 100%, to znamená na dvojnásobnou hodnotu, než to bylo. My jsme začínali na 3 milion 500 tisíc hodnoty a já tady počítám trošičku jakoby konzervativněji, protože na té hodnotě tady se bavíme o nějakých 6 milionech a kdyby to bylo přesně podle těch dat, které vychází z statistických údajů, tak jsme vlastně na nějakých 7 milionech. Počítám o milion míň v tom nějakým počítání. Jo? Třetí rok úplně stejně. Mám zvedlý už nájemný od nájemníka. Mám 4% inflaci, 4% úrok na hypotéce, protože bude situace zase, že se třeba úroky zvednou, že se úrokové sazby zvednou, to znamená, jsem smolař, bylo tam poklesání, ale první rok byl drahý úroky, prvních 5 let bylo drahý úroky, dalších 5 let byly levnější, teďka se mi to zase zdražilo, takže se mi zvedne splátka, ale mám zvedlý nájemný. Jo. A to cash flow vlastně bude vypadat úplně stejně, s tím, že ty posta třetí pětiletka už budu dotovat jenom nějakou tisícovkou měsíčně po dobu 5 let, to znamená, už mi to tak moc nezatěžuje v cash flow, protože za splátky zaplatím 913 tisíc, za to, že jsem smolař, zaplatím 194 plus 120, ale na nájemným už vyinkasuju před milion, to znamená nějakých 1 200 000 skoro vyinkasuju. Takže je tady něco, co jsem jako musel zadotovat. Co je důležitý, nemovitost mi pořád roste na hodnotě, to znamená, co se týká z poplatků, z hodnocení nemovitosti, tak se bavím o tom, že ze 4,5 milionu mi to vyroste zase o 20% na 7 milionů 800. Pokud dodečtu zůstatkovou hodnotu na hypotéce, to znamená 2 miliony, a hodnota nemovitosti je 7 milionů 800 skoro, tak jsem plus 6 milionů po 15 letech, když z toho odečtu zase tady nějaký drobný penízky, tak jsem vlastně na 5 milionů 673 tisíc. Takhle to může jít dál. Mám tady to počítaný krásně. Čtvrtý rok, úplně se stejným postupem. Pátý rok, šestý rok fixace. Beru to tak, že v šestém roce, šestý období fixace je šestá pětiletka, to znamená, je to ten 25. až 30. rok. A v čem je zásadní rozdíl? Zásadní rozdíl je tom, že už ta splátka, když jsme to viděli, tak byla plus minus kolem tady těch 13,5 tisíce. Jo, to je to zásadní. Potom, když se na to podívám dál, tak už tady jako potom jdeme do nuly. A po tady téhle poslední pětiletce se zase bude dít to, že se nám zvedne nájemní. To znamená, když se na to podívám, tak dneska je nájemní třeba 33,5 tisíc za těch 25 let nebo za 30 let. A bude se nám to nájemní zvedat skoro na 40 tisíc. Protože pokud vezmu 33 tisíc, připočítám k tomu 20%, tak se bavíme o tom, že ten nájem je přes 40 tisíc, což je realita. Vezmu to tak, že doplácím hypotéku, takže tady jsou poslední jako částky. Doplácím hypotéku, kde za těch posledních 5 let zaplatím skoro 900 tisíc nebo 850 tisíc na hypotéce. Jsem smolař, pořád počítám s tím, že jsem smolař a musím odečíst nějaký nájmy a nějaký poplatky. Takže to jsou jako částky, které odečítám. Důležitý je, že pravidelně inkasuju nějakých 33,5 tisíc měsíčně za nájemný a v tom součtu těch 5 let to dělá přes 2 miliony. A pokud to vemu teďka v těch absolutních hodnotách, tak si povídáme o tom, že na doplacení, na hypotéce mi zbývá nula. Hypotéku už jsem doplatil. A zbývá mi hodnota nemovitosti, to znamená 17 milionů 360 tisíc je hodnota bytu, který jsem koupil, nemovitosti. No ale k tomu, abych byl zase férový, tak musím přičíst i to, co jsem vydělal na nájemným, který bylo do plusu. To znamená vlastně moje současná hodnota, nebo jako hodnota celkového toho mýho záměru, je nějakých 18 milionů. Takže aby jsme si to uvědomili, jak je extrémní rozdíl, když člověk vlastně začne s malou nemovitostí a vlastně stane se to, že co 10 let se ta hodnota nemovitosti nějakým způsobem zdvojnásobí. Protože se to vždycky zdvojnásobí z té hodnoty, na které se to jakoby dostane. A taky je důležité uvědomit si, co se dělá jako s nájmem a i připustit fakt, že můžu být smolař, to znamená, beru vysoké sazby, nedaří se mi to a tak dále, takže tam jsou jako nějaký výdaje. Já schválně ukazuju klientům ty katastrofické scénáře nebo ty nejhorší scénáře, protože když se jako ten scénář vlastně povede o trošičku líp, že ten nájemník nevypadne na 2 měsíce, ale na měsíc, že se podaří vyřešit poplatky, že tam nejsou další poplatky spojené s tím jako s tu držbou nemovitosti a tak dále, tak ten člověk už jde jenom krásně do plusu a ten zisk jako může být úplně jiný a daleko vyšší. Tady je krásně ukázaný, jak by vypadal vklad, jak to vlastně vypadalo toho klienta těch prvních 15 let fungování, protože byl smolař. Vložil do toho 350 tisíc,
Za prvních 5 let to zadotoval 8 000 měsíčně, za dalších 5 let to dotoval 3 000 měsíčně a dalších 5 let to dotoval 1 000 měsíčně. To znamená, v době 15 let fungování od teď do toho nainvestoval 1 118 000. Hodnota nemovitosti je ale dneska po těch 30 letech 18 milionů a pro další 5letý období má nájemný nastavený ve výši 40 227. A to je vlastně ta investice po těch 30 letech. Někdo může namítnout, co kdybych ty peníze zainvestoval tady fondy S&P 500 a tak dále. Co je nejdůležitější a nejzásadnější rozdíl? A to je to, že jestli investuješ nebo investujete z 350 tisíc a ty se hodnotí 6% na fondech a kdekoliv, i kdyby na 10. A nebo jestli na začátku investujete teď 350 tisíc jako vklad pro tu koupi nemovitosti, máte majetek v hodnotě 3,5 milionů a ten váš majetek 3,5 milionů se hodnotí 5%. Protože 5% z 350 tisíc nebo 5% z 3,5 milionů je sakra velký rozdíl. A tady jsem vám to krásně dopočítal, jak by to vypadalo, kdybych zvolil strategii, která je dynamická, to znamená akciová, dělá plus minus 6%, to znamená vklad 350 tisíc plus dotace prvních 5 let měsíčně 8 700, tak jako je to tady počítané, kdybych to dotoval, tak po prvních 5 letech mám hodnotu 1 100 000 skoro. Po dalších 5 letech mám hodnotu 1 700 000 necelých, po dalších 5 letech mám hodnotu 2 235 000, po dalších 5 letech, to znamená po 20 letech, mám hodnotu 3 miliony, po dalších 5 letech mám hodnotu 4 miliony 200 a po dalších 5 letech, což znamená v součtu po 30 letech, hodnota mé investice je 5 milionů 700. Investoval jsem za celou dobu stejnou sumu ve stejných částkách jen do jiného nástroje a důležitý je, že se ale nehodnotil, že se hodnotil ten základ, to znamená součet, ten 1 118 000 za celou dobu a nehodnotilo se celá ta nemovitost jako 3,5 milionu. A to je vlastně to kouzlo toho investování nebo investičních nemovitostí. Protože pokud zvolím investiční nemovitost, tak se bavím právě o tom napákování, o tom efektu, kdy to může fungovat dlouhodobě. Já jsem vám to ještě připočítal, jak by to vypadalo jako s inflací, kdybychom si na to chtěli sáhnout na ty prachy, jako to, jako že to jsou dneska prachy, jako že to jsou dnešní jako reálná hodnota peněz. Tady jsem to udělal ne úplně nejšikovnějším způsobem, ale prostě jsem to jako, jak bych to řekl, odúročil zpětně s nějakou sazbou 3,5%. Jo, to znamená, že jsem vzal ty částky konečný a vzal jsem to odúročení zpětně. Ale když to i tak jako porovnám, tak těch 18 milionů vede k nějakým 6 milionům dnešní hodnoty, v dnešních cenách, dnešní hodnoti. Zatímco tady mám malinkou chybičku, že těch 5 milionů 700 vede k nějakým 2 milionům dnešní hodnoty. Jo? Když bych šel dál, tak pokud bych já těch 6 milionů, jakoby tu hodnotu ze dneska, kdybych dneska vzal 6 milionů a dostal je na účet, tak 6 milionů při zainvestování právě zase naopak do investic, při 6% výnosu, mi dokáže dělat rentu nějakých 32 tisíc dnešních peněz, zatímco 2 miliony dnešních peněz mi dokáže dělat rentu nějakých jenom 9 tisíc. Prostě je to samozřejmě stejně poměrově. Protože pokud dneska chci jako čerpat nějakou rentu z investic a nechci už se starat třeba o nemovitosti, tak můžu naopak právě zvolit ty fondy, kde už to jako udržuju a můžu jako bez starostí jet. A tam je důležité si potom zvážit, jestli to využiju a jestli tu nemovitost třeba prodám, inkasuju vlastně toto, anebo a vzdám se nájmu, anebo tu nemovitost budu držet dál, protože každý má v životě trošku jako jinak tu strategii. Co tady mám dál ještě srovnaný? Tak jsem vám srovnal jakoby ještě to nájemný, kolik jako v té hodnotě v budoucí může být vlastně jako v dnešní hodnotě, co znamená, je to nějakých těch 14 tisíc ze 40 tisíc, když to zase udělám na inflaci a když to odúročím, takže to je nějakých 14 tisíc plus minus v dnešních jako cenách. Takže my jsme se bavili o tom, že pokud bych vzal to nájemný, tak se bavíme jenom o tom, 14, že v dnešních cenách to je 14 tisíc, ale pokud bych jako měl tu nemovitost prodanou a zainvestoval jsem to právě do investic, tak je to 31, jo? Že je důležité si jako nějakým způsobem spočítat výši majetku a kolik vlastně je ta reálná, jako reálná výnosnost té nemovitosti z nájmu versus reálná výnosnost následně jako by třeba z těch fondů, kdyby se to zainvestovalo. Může být strategie, že tu nemovitost chcete držet pro rodinu dál, pro další generace a tím pádem to může běžet a vlastně růst to na té hodnotě. Ale někdo chce potom už řešit zase jakoby víc cash flow, takže může řešit to nájemný jako měsíčně, jak by to vypadalo.
Co jsem ale taky udělal, tak je důležité se podívat na nějakou rozvahu toho, jak je třeba průměrná délka jako dožití v České republice. A to jsou věci, na kterými lidi moc jako nepřemýšlí, protože průměrná délka v České republice je jako plus minus dneska 76 let u mužů, 82 let u žen. A vlastně podle nějakých statistik v roce 2050 se ten věk jako posune a že ta délka dožití u mužů bude přes 80, respektive do 82 let a u žen do 86. Proč to říkám? Ona je spojený taky s tím investováním, taky jako jedna myšlenka, a to je to, jako za co budu žít, jako by v tom budoucnu a jak to bude. První věc je, že pokud dneska žiju v nájmu, neuvažuji o investiční nemovitosti a neuvažuji ani o tom, že bych si koupil něco pro sebe, tak jak ten život bude vypadat a budu ho žít. Protože s tím jsou spojený. Kolik zaplatím za to nájemní? Ne dnes, ale až jakoby dojdu do té doby, kdy už nebudu moc jako vydělávat peníze. A tak je důležité, jaký bude jako zdravotní systém, jestli si ty věci jako zdravotní péči budu muset hradit sám, nebo mi to bude hradit stát, protože ten už je na spadnutí. Takže tam několik hledisek, proč vlastně budovat nějaký majetek a nějaký následný cash flow. Jen tak pro porovnání toho, jaký je rozdíl, protože jsem vám srovnal ještě nájem versus splátky, tak pokud vezmu ty splátky, tak tohle to jsou splátky vlastně ti pětiletky té hypotéky, jak se hýbala vlastně částka na splácení měsíčně a kolik jsem za tu pětiletku vždycky zaplatil. Což je vlastně taky krásný jako ukázání toho, že dneska, když člověk jako veme drahou nemovitost nebo drahou hypotéku, tak tady vidíte, že plus minus se ta splátka měsíční drží kolem jako stejné nějaké cifry, když to vem v tom průměru nějakých 3,5% na sazbu, nebo klidně ke 4%, tak pořád ale ta splátka se snaží jako udržovat, protože ty banky jako nemají tendenci vystřelovat jako k 15-20%, si to nemůžou dovolit, protože by se zabrzdila extrémní ekonomika, anebo ano, na nějaký extrémně krátký období, rok, dva, tři, možná nějaká pětiletka. Ale v tom průměru dlouhodobým to zase bude těch 3,5-4%. Zatímco vedle tohoto nájemní jsme si všimli, že vlastně pořád jenom roste. Ono není moc období, kdyby to nájemní klesalo. To znamená, dneska, když se na to podíváme, tak vlastně vypadá to, že na hypotéku potřebuji jako větší peníze, větší splátky, budu to dotovat, ale v součtu na těch splátkách zaplatím třeba 5 milionů 350, jenomže z toho nájemního za těch 30 let zaplatím skoro 8 milionů. To znamená rozdíl. To, když budu žít v nájmu, anebo když jako budu žít v nájmu, anebo nekoupím tu nemovitost dneska, někam ty peníze prostě zainvestuju do fondu nebo kamkoliv, anebo naopak koupím nemovitost, tak je třeba 2,5 milionu, což je extrémní rozdíl. Jasně, můžeme se tady bavit ještě o nějakých politických vlivech, můžeme se bavit o tom, že jako se budou zvyšovat nějaké daně z nemovitosti, můžeme se tady bavit o demografickém vývoji, jak to bude, kdo ty nemovitosti bude potom následně kupovat, komu se budou prodávat, jak budou potřební a tak dále. Co je ale jako důležitý je, že pravděpodobně inflace tady bude a vždycky byla, protože pro všechny země je důležité udržovat jako inflaci, to znamená mírný znehodnocení peněz. A jenom inflace ve výši 3,5% vám garantuje minimálně dvě věci, a to je to, že materiál, ze kterého se staví, bude vždycky dražší. A cena lidské práce, která to staví, bude vždycky dražší. To znamená, vy víte, že plus minus, když dneska koupíte nemovitost, tak do budoucna, pokud se o ní budete starat a udržovat, tak bude jen dražší a dražší, dražší. Protože developeři a nové nemovitosti nejsme schopni postavit jako levnější než ty jako předchozí a za nižší cenu. To je prostě takhle daný. Rozdíl potom mezi člověkem, který žil na hypotéku, nebo který si koupil investiční nemovitost, a nebo který žil v nájmu, to znamená, když to řeknu, mezi váma, kteří si koupíte investiční nemovitost, a mezi nájemníkem, který tam u vás bydlí celých těch 30 let, tak je v tom, že vy na splátkách zaplatíte 5 milionů 300, nájemník ale zaplatí skoro 8 milionů na nájmu a 18 milionů vy máte po 30 letech jako hodnotu majetku a on má nulu. Nebo pokud jste v nájmu vy, tak nemáte vlastně jako vůbec nic. Zaplatili jste za život 8 milionů a nemáte nic. Člověk, který to pronajímal, tak zaplatil 5 milionů na splátkách. Z toho jste mu vy vlastně zaplatili tady k tímhle s tím jako na splátkách tohle, takže ten člověk vlastně je jako v plusu. Proto to říkám, proto jsem to chtěl jako komentovat. Takhle vypadají nějaké čísla. Budu moc rád za jakýkoliv dotazy, za nějaký komentáře, za cokoliv, co vás jakoby k tomuhle tématu napadne. Budu moc rád za to, když mi ty čísla jako nějakým způsobem zkusíte potvrdit, vyvrátit, dát tam vlastní zkušenost. Mám několik klientů, se kterými jsme dělali jako vlastně takovou nemovitostní kaskádu. To znamená, že jsme vzali jednu nemovitost,
Ve chvíli, kdy jsme měli první 2-3 roky jako navýšenou hodnotu díky tomu, jak rostly nemovitosti, tak jsme vzali vlastně druhou nemovitost. Máme takhle třeba vlastně u jednoho klienta 5-6 nemovitostí a dělali jsme takovou jako kaskádu, že se tam nakupovala jedna investiční nemovitost za druhou a tak dále a tak dále. A s těma klientama se nám daří budovat jakoby obrovský majetek, protože na to, že jsme začínali třeba s nějakýma 300 tisícovýma jako vkladama a majetkem vlastně jako v rámci třeba 3 milionů, tak dneska už jsme jako někde přes 10 milionů a víc a vlastně pořád to jako roste a ono z 300 tisíc jako 5% je nějaká suma a z 10 milionů 5% už je jako úplně jiná suma. Jo? Že vlastně on to, co jako do toho zainvestoval na začátku, tak se mu to podařilo třeba během posledních pár let krásně jako naškálovat. A budu moc rád, když se podívejte se o podobné zkušenosti, o lepší, o horší, o nějaký jako komplikace a dnes mého růžový, co všechno jako může při investování jako nastat a jakým způsobem s ní třeba pracovat. Ale budu moc rád, když si z toho odnesete jednu věc a to je ta myšlenka, že ono vždycky se říká, že všichni čekají na lepší čas jako na koupi nemovitosti. A já vždycky říkám, a kdy jindy, když ne teď. Protože vlastně vždycky dnes je ta nejlepší doba pro rozhodnutí. Nebo on se vždycky říká, že nejlepší bylo koupit nemovitost před 10 nebo 20 rokama a ta druhá nejlepší příležitost je právě teď. Protože až to budete hodnotit za dalších 5-10 let, tak si zase budete říkat, je, že jsem to jako nekoupil, že jsem nevzal tu investiční nemovitost, že jsem se s nikým neporadil, že jsem do toho nezainvestoval. Takže za mě udělejte nějaké rozhodnutí. Investiční nemovitost nemusí být to nejdůležitější nebo to nejhlavnější, ale je to jedna z cest, jak se dostat k tomu, abyste jako dokázali v pohodě v budoucnu žít a v pohodě jako měli svý příjmy a vlastně bezpečí sebe a rodiny na prvním místě a dokázali jste si ten život jako nějakým způsobem prožít a nejenom přežít. Díky moc za váš čas, že jste to koukali až sem. Budu moc rád za komentáře, klidně mi napište recenzi na Google, Petr Vašík, CZ nebo cokoliv, a nebo na Seznam. A klidně nám dejte zpětnou vazbu a budu se těšit a na další schůzky, potažmo i s kolegama ze Synergy. Rádi vám pomůžeme s tou problematikou a vysvětlíme, jak se třeba k těm investičním nemovitostem vůbec jako dostat, jak i když bydlíte v nájmu koupit třeba první nemovitost a že to nemusí být nemovitost třeba za 3,5 milionu, ale třeba za milion nebo za 500 tisíc, jak to jako provozovat, spravovat, co s tím. A nebo pokud plánujete třeba prodej nemovitosti v rámci realit, tak jsme schopni provázet právě jako kupující, prodávající a podobně. S financováním taky umíme velmi dobře pomoct, takže budeme se těšit na schůzky. Mějte se, ahoj.